Město Kravaře slavilo kulaté významné jubileum od založení fotbalového klubu. Městský fotbalový klub Kravaře tady slaví 100 let tady v fotbalu a my jsme se rozhodli na to udělat oslavy. 100 let je vzácný mezník a proto i oslavy si zasloužili důstojný i fotbalově aktivní průběh. 100 let kravařského fotbalu, my jsme hrozně rádi, že můžeme toto nádherné výročí oslavit. Samozřejmě je to fajn, protože chodí davy lidí a dneska nás jakoby čeká ten program, který je samozřejmě velmi pestrý. Během celého víkendu proběhlo mnoho zápasů v různých věkových i úrovňových kategoriích. Během prvního dne se představili hráči nízkého věku, ovšem s pravým fotbalovým nadšením. Jsme chtěli, aby ty oslavy byly pojmuté velmi sportovně, tak proto jsme chtěli, aby tady byly různé aktivity. V sobotu ráno se odehrál obecní turnaj, kde bylo 5 účastníků. Těch 5 účastníků se to mezi sebou rozdali a myslím, že velmi sportovně se to podařilo. Během toho rána ještě bylo odehráno na hlavním hřišti turnaj přípravek mladších i starších. Byly tady věhlasné kluby jako Baník Ostrava, Hlučín, Slezský FC a třeba ještě i místní vedlejší okolní obce jako Soko Beřice, i vzdálený Krnov, i ze Slavie Opavy tady byli kluci a taky bylo to super. Byli tady mladí kluci ve věku 6 až 10 let a já myslím, že to je to, co jsme to chtěli dělat. Aby si tady mladí kluci tady užili a ty oslavy nějakým způsobem správně, sportovně začaly a my jsme potom následně mohli pokračovat v odpoledním programu. Už tento den přinesl u mladých fotbalistů finální výsledky. Mladší kategorii vyhráli Kobeřice a starší přípravky vyhrál Baník Ostrava. Samozřejmě byli to vítězové, ale tady nešlo o vítěze, tady šlo, aby ti kluci si zahráli a aby si užili tento den. Bohatý připravený program nabídl spoustu sportovních zážitků či setkání s osobnostmi známých jmen. V průběhu oslav proběhl zápas, ve kterém proti domácím nastoupil tým z Hlučína. Tady v sobotu se utká prakticky naše Ačko Kravař proti třetiligovému Hlučínu a v rámci nějaké exibice, aby jsme tady nalákali lidi na nějaký lepší tým, což právě je ten Hlučín. A moc se na ten zápas těším a samozřejmě jim přeju, jak Kravařím, tak Hlučínu, úspěch ve svých soutěžích. Když jsme tady přijeli na exibici, tak samozřejmě se budeme snažit a výhrady asi nenecháme, ale určitě nebudeme chtít to udělat tak, aby Kravaře byli smutné. A to mělo velký úspěch, takže víme, že určitě příští rok budeme opakovat. No a jak dopadne zápas Kravař versus Hlučín, tak na to si ještě počkáme. Náš soupeř, třetiligový Hlučín, proti nám nastoupil se sestavou, která hrála už ráno přátelák s Třincem a přijeli si zde zahrát přátelák s námi exibiční zápas a vyhráli nad náma 6-2. Samozřejmě přeju klukům a celému klubu třeba postup do divize a klidně ať to jde co nejvíš. Každopádně myslím si, že i neděle bude stát za to. Při dalším zápase se představil i fotbal ženský. SK Loděnice versus Moravský Výběr. Před utkáním těch starých gard bude zápas žen, kdy se to rozdá mezi sebou SK Loděnice, což je tady klub na Moravě, který má svůj dívčí tým, proti Výběru Moravy. Jo, takže bude tady vlastně soupeř proti Loděnicím z Výběru Moravy, aby byl tady ženský fotbal nějakým způsobem prezentován, protože víme, že ženský fotbal poslední dobou jde nahoru. Proběhl na hřišti další zápas, ve kterém tentokrát proti Kravařským nastoupil ostravský klub, obě družstva takzvaná Stará garda. Bude tady Stará garda Kravař, která bude tvořena z hráčů, kteří nám tady kdysi před lety, vlastně je to už 25 let přesně, kdy nám vykopali tady postup do divize, kdy to byla naše největší účast vlastně v novodobé historii tady v České republice, kdy jsme se dokázali dostat do soutěže kategoricky čtvrté ligy a dost se na to tady stále vzpomíná. Takže tady tihleti kluci budou hrát zápas proti Staré gardě Baníku Ostrava. Za Baník Ostrava zde dorazí například René Wolf, Zdeněk Pospěch a Václav Daněk a další legendy a myslím, že tohle naléká spoustu lidí. No tak jako samozřejmě kravařskému fotbalu přeju jen to nejlepší, aby měli dobrou základnu a samozřejmě tady to zázemí je moc hezké, tak ať se jim daří dál. Určitě úspěchy a hlavně spokojené domácí fandy, protože to je asi na tom to nejdůležitější. Ten fotbal se hraje pro lidi a já jako mám Kravaře strašně rád, protože
Vlastně jsem tady začal svoji, dá se říct, trenérskou kariéru, protože jsem převzal, vlastně za působení Lojzy, jsem převzal Bečko Baníku a my jsme tenkrát tady toto kravarské hřiště měli jako domácí hřiště, takže jsme tady vlastně hráli každý 14 dní a vím, že lidi chodilo na fotbal hodně a nám se tady strašně dařilo a vlastně zvládli jsme i postup do druhé ligy, který nakonec akceptován nebyl ze strany vedení, protože tam ty náklady finanční byly vysoké, ale jinak v fotbalově se nám strašně dařilo a já na to mužstvo tenkrát vzpomínám strašně rád, protože tam byly obrovské jména, jako třeba Michal Papadopoulos hrál za Bečko Baníku a prostě byly to nádherné časy a proto bych takový časy psal i kravařům. Moc vzpomínám na všechna derby, která jsem já hrál tady v Kravařích nebo proti Kravařím doma, bylo to vždycky napínavé, bylo to opravdové derby a bylo to vždycky v rámci fair play a moc na to rád vzpomínám a tak jim přeji, ať se jim moc daří a samozřejmě vím, že ty oslavy proběhly teď v sobotu a v neděli úžasně, přišli lidi a to je myslím důležité, že všechny oslavy se dělají pro lidi, takže děkuji organizátorům, že se jim podařilo udělat takovou hezkou akci, vzpomínkovou akci a věřím, že všichni, kteří mají fotbal rádi, to plně ocenili. I tento zápas si nenechali ujít fanoušci se svou hlasitou podporou. Na adresu fotbalového týmu směřovali gratulace k jubileu a přání skvělých úspěchů do dalších let. A myslím si, že si to všichni nádherně užili, že všichni byli spokojení, počasí vyšlo a myslím si, že v těch zápasech ani nešlo o to vyhrát, ale hlavně zúčastnit se a pořádně si zahrát fotbal. Já bych nejdřív poděkoval těm, co to vůbec založili a že kravarský fotbal byl vždycky číslo jedna tady, aby pokračoval tak dál, mají krásné hřiště v krásném prostředí. Aby ho udržovali, aby dělali dobře z mládeží a aby tady hráli místní kluci, aby to nebyl klub, který nakupuje a který vychovává, což momentálně to priorito je. Takže hodně zdraví a hodně sportovní úspěchu. Tak kravařskému fotbalu moc přeji, aby měl početnou fotbalovou základnu, protože to je dnes pro každý fotbalový klub důležité mít mládež, mít děti, žáky, takže moc jim přeji, aby kravařský fotbal tady byl minimálně ještě dalších 100 let. Moc bych chtěla poděkovat celému realizačnímu týmu, protože to nebyly týdenní přípravy, to byly měsíční přípravy a protože jsou všichni tady v akci a jsou ve stáncích a prodávají a starají se o to, aby opravdu ta akce proběhla, tak jim patří opravdu velké poděkování. Z Kravař, Radana Doležilová.